Köszönöm. Tudom, mire fel Gina-ból. Frag, de azt tudom mi. Paradám. Ne úgy utálom. Shield kapnú. Down. Brickheten parkáltam most. Yep. Tady dáte nějaký vajíc, když jste dostali. Jo, tady je. Můžu se červený taky. A ty jste zjistil, že můžu být dobrý. A v tom případě jde další. Ne, už se chytám. Vejtka, krek, tady. On je zabil. Valkyra, let's go to the back. Skoro krek. Máte ale. Jsem po támhle tři. Krek. To je Valkyra, let's go to the back. Dva, další dole. Mám to další druhý dole. Kudek. Ten fajtej. Chytám. Kudek. Poslední skvada. Tady je to tady taky, kámo. Dok. Piči. Jeden pič mám, tady je taky. Jo, jo. Kilo. Vítejný. Vypukuje, tady. Tady, ne, je zatím. Prava pič. Taky. Okay, I'm still doing. Little big boy, buddy. Stuck. Jeden noklej. Ale jsem na ránu. Red, no buff. Jo, tady měl armor svět právě. Oh shit! A červený, nice, no, tady nahoře na tobě. Jo, padl za to. Další jde hora. Když to není ten samý tým zhoště, tamhle se skočil dolů. Tady je ten potek, tam je slučený. Já na těm se oživo, ty vole. To bylo tak, tak, tak. Já jdu tady začátek. Dobra. Já mám jdu. Já vidím. No je to Valkyra. Jdu to odkud. Tak to je modrý. Tak to je na center. Tak, skoro dead. Když bych to nic. Ale mám tam. Tak. Ty dead. Je to tlucá. Je to tlucá. Revenant s Bloodvinou. Tady to je tlucá. Revenant už vidí jaký. To nedám, já nedám. Thank you.
Roleplay, roleplay. Ty vole. Stand, stand. Au. Dobrý stand do zádu, odehnu mě. Dobře. Crack. Díká pryč, se na to. Vlastně jsem na supportu někdo jiný. Jo, na support laky metra její Eška. Slova supportnula pryč, ale já jsem jako ona, skočila. Ona přeběhne na uši tady. Se schovávej. Nebo nevím, že by to byl Spitfire, to je ten ten. Já, to Spitfire. Počkej, stůj. No, jeden. A za shooterem vlevo od tebe další, jo? Ano, poslední. Má taky spíchat, nebo co to je tu? Klíra, vin! Let's go! Pozor. Další. Jsem to tady rozdrtil. Počkej, podržte. Tak. To tady máte samotné. Další věc? Dám. Další dám. Já si ti celá skvěle dobrý. Crack. Fialový crack. Už
To byl poslední. Dead. Nice. Co? Co tam hudím nějaký? Dead? Tam. Jo. Knock. Another enemy falls. Nice. Easy. Oh. You are the apex champion. Co to byl play. Tady jsem si musel dát kolik kilů tyhle. To Octane jsem vyjebal. Nice. Ty vole, skoro 2000. This is where it ends.